trzaski, wiesz, jak jest ktoś za skałką, nie? Temperatura? Tak. To ciekawe, ile to jest stopni. No. Zegarek pokazuje, no mi zegarek pokazuje 38, ale on pamięta. To na pewno nie. To nie O, bardzo panu. O, to pan się świetnie spisuje. Spěchám to riskuji, projíždím přes Moravu, řádí tam to strašidlo, vystupuje z Vážin, šere hlavně Pražáky, jmenuje se Jožin, Jožin z Vážin, očálem se blíží, Jožin z Vážin, k vesnici se blíží, Jožin z Vážin, už si zuby brousí, Jožin z Vážin, pro vše se je rdoucí, na Jožina z Vážin, koho by to napadlo, platí jen a pouze, práškovací letadlo. Projížděl jsem dědinou, cestou na Vizovice, přivítal předseda, řek mi u Slívovic. Teraz właśnie. Nam ładne zdjęcie zrób. Michał, jak wszyscy siądą, zrób zdjęcie. No. Już máte kapitán. Tak, tady do Bangladeša. Takže ještě jednou, den dobrý. Já vás tutaj vítám na Adržbašském skalném ježoru na statku krásného hladného názviska Titanic numer 2. Tak, będzie to Titanic, jo, ne będzie to Perla. Tak, będzie taka zamiana, jo, zamiana. Plivač będą vysiadać w lewo, ty, co mnie upliwać, będą vysiadać na prawo. Zrozumieli všetci? No, tak to będzie fajna wycieczka. Možná będzie taka trocha podvodná. Já myslím. Kapitán Jasperov zrobí taký ubot z tego statku. Víte, co je subot? Víte, no to je taká červený rybka podvodná. Vidíte náš port Singapur. Tutaj, moi drodzy, będziecie vysiadať. Jeżeli przeżyjecie. No właśnie, kto nepřežije, tak nepřežije. Napravo náš kolejný statek a kapitán Francesco Liquidatoro. No, to je taky Italián, jo? Tak, ten kapitán jako pierwszy vyšadal z té lodi, jo? Buongiorno! Tak co turisti? Będzie vás škoda. Nikdo nepřežije. A co turisti? Lubíte vody? Lubíte vody? Fajné, uváka! Dzisiaj to je oferta dňa, jo? To je fajné temperatura, že? Voda je proszę zadarmo. Fajné. Tak uvága! Tak čau, posádko. Naša voda je sračkovica, kdybyste nevěděli, kdo se jí bara z vody napije, do kýbla běgá celý den.
Zrobte si, můžete si nabrat do butelky, jo? Tak, Luby polský denaturat. Bravissima. No a napravo v úhle je jejich synek Juzek. Juzek má jedno oko po ojcovi, jedno po mame. Je taky zdegenerovaný. Jako tutaj tak, Pinokio, vidíte napravo? Pinokio má ugryzlý nos. Jo, za długi. No, teď už je klamal, vidíte? No, tutaj byl jeden Polák a gadal, to je náš bývalý premiér. Mateuszek Klamčušek. Mateuszek Kłamczuszek. Vlevo vyspa Havaj. Na vyspě havajské byli smurfy, Dostał grzyb. już uciekli. Dostała chałupka. Viděli turistów. Polský ještě. No, je tam taky gřibek, vidíš? No, halucinogen. To je to halucinogen. Tak, po levé straně Jožín z Bažín. Jožin z Bažin. Už jste ho slyšeli, běžný. A ten malý domek, to je Bědronka. Po české invazi. Po denně nízké ceny. Oferta dňa té Bědronce nic nemá. Chyba. Je pusta. Pusta. Čeština Gibraltar, Apsoru. Tutaj zatonul Titanic. Tak, po pravé straně potom vidíte komín z Titanica. A tutaj ta renčka, to je Leonardo DiCaprio. No, renčka je ještě čeplá. No, Caprio tutaj norkuje. Tak, gora lodová napřodu, bude katastrofa. Už můžete vyšadať. Będzie vás škoda. Konec vašeho žiča. Amen. To. Řeky metuje. Ježero má taky červený kolor, vidíš? Já ho vidím. Ten kolor je od torfoviska. Ježero je z tučného původu. V 18. věku se tutaj splavňalo dřevo dla kopání v okolici Valteka. Jo? Tak. Je tam taky žlutý kolory, vidíš? Jo. Tak. Plyněme s povrotem do kanálu Lamaňského. Tak to bude fajně. Těžká práce s vámi. Bez obědu, kdybyste byli s obědem, tak je to 9 štor. Tady máme 2 krokodýle. Vidíte, krokodýly jsou suché. Včoraj byl jeden, dneska je 2, jsou 2. Tak se namnožili. Szybko. Jo? Chce někdo polaskat krokodýla? No. Se bojíte, že jo? No. Že vám renčku ugryzně a renčka je v dupě. Na uschnie. Nepřežila? O. Tak nepřežila. Tak, ježero je evropský unikát. Voda v zimě tutaj nezamárzá. Tak, čemu nezamárzá? Co myslíte? Všude tak čeplo? Ježero se v listopadě už tady bylo, že jo? Tak. Dupa s loďami soboňa. No. Míchá se do garáže, jo? Ja. Tak. Od Singapur, takže přistaně statku, připravte si pasporty, tutaj bude celý deklarant na alkohol, narkotiky, zlaté zemby odáte kapitánovi, ježel máte. Přistaně tutaj vyšadá pierwší kapitán, zrozuměli? Rozuměli. Nevyšadá,
Niech se ludka nie zatnie. Jeżeli se vám podobało, możete coś rzucić na paliwo. Kapitán vám bardzo dziękuję. Czekaj, bo ta noga, żeś tam kajsik wyciepła i mocnicie. Już. Może ja bym teraz była w kolejce. Może ja byłam szybciej. Ojeju, Witka. Kapitanie, pobiją się o pana.